Když měl Štěpánek první ataku febrilních křečí, byla jsem sama doma. On ležel v lehátku, měl protočené panenky, klepal se a nereagoval, začal modrat. Už krátce po porodu měl Štěpánek velké problémy. Nesál mléko, nesmál se ani neplakal. Lékaři si s ním nevěděli rady a připravovali rodiče na to, že pokud přežije, bude z něho ležák. Ale rodiče se nevzdali a začali s ním pravidelně rehabilitovat ve speciálním zařízení. Viděli jsme pokroky už po prvním týdnu, kdy on sám přešel postýlku. Pomozte Štěpánkovi a sdílejte každý den z webu srdcedětem.cz jeho příběh. Děkujeme, že spolu s námi upozorníte na děti, které potřebují naši pomoc.